V Kopitově se udál historický okamžik. V kapli svatého Jana Nepomuckého se řekla ano manželská dvojice. Pár z Ostravy byl vůbec prvním v dějinách této stavby, který zde uzavřel sňatek. Stalo se tak v roce, kdy kaple slaví 60 let od své výstavby. V roce 1950 nahradila tu, která padla k zemi za druhé světové války. Vede sem pouze jedna cesta. Domků je tady asi 30. Kopitovu přezdívají na konci světa. A právě tady v malé osadě u hranice se rozhodli vzít René Stiller a Silva Berglová. Malá svatba měla zajímavé pozadí. Ženicha tady totiž považují za plaváčka. Díky povodním, které tady byly v květnu, jako dobrovolník jsem tady pomáhal občanům likvidovat ty svoje věci, ty domy vyčerpávat vodu. No tak jsem se seznámil s hasiči tady z Kopitova a tím to vlastně vzniklo. Vesměs se svatby probíhají ve velkých obřadních síních a velkých kostelích. Tohle to je opravdu velmi malinká kaplička. Tak co rozhodlo právě o tomto místě? Rozhodlo o tom to, že už dávno plánuju malou skromnou svatbu na neobvyklém místě. A opravdu kaplička na strašně malém obci, ani v navigaci není obec Kopitov k nalezení. Takže to je to, co mě tady fascinovalo. Malá svatba a neznámé místo. Renému se v Kopitově zalíbilo a stal se čestným členem tamních dobrovolných hasičů. Osada se zamlouvá také jeho budoucí paní. Přiznala, že místo zná už z dřívějška. Původně vlastně sestra měla jako bývalé tchýni a tchána, takže vlastně to městečko známe i z dřívějška. A proč jste nakonec místo Ostravy si vybrali Kopitov konkrétně? Vy čím vám je ta kaplička sympatická? Protože ta svatba je i tajná a tady je to krásné zákoutí. Z toho Ostravska, takového z toho rozruchu a chaosu, tady je to klidnější, útulné místo. Naslouchejme pozorně Božímu slovu. A ve spojení s celou církví pokorně prosíme Boha Otce, aby laskavě zahledl na své služebníky, kteří dnes chtějí uzavřít manželství. Svatební obřad vedl duchovní ze Starého Bohumína. Hudební doprovod obstarali členové Janáčkovy filharmonie Ostrava a prstýnky se doslova snesly z nebe. Z kůru s nimi slétl Harry, neboli Harrysovo káně. Teď už jen stačilo říct si ano. Chcete si slíbit lásku, úctu a věrnost? Tam se nás před církví a před Bohem. Zavazujete se k tomu opravdu na celý život? Ano. Kopitovští si pár oblíbili a mnozí si proto jejich svatbu nenechali ujít. Já jsem se tady narodila, už pamatuju nějakých těch 5 let, ale že by tady byla svatba, to si opravdu nepamatuju. Možná, že ještě někteří starší rodáci si něco budou pamatovat, ale já teda ne. Já osobně jsem měla svatbu klasicky na městském úřadu, jak to bylo kdysi povinností, no a potom, jakož patříme pod farnost ve Starém Bohumíně, tak jsme měli svatbu v kostele ve Starém Bohumíně a co pamatuju, tak to tak bylo u všech, myslím. No my jako Kopitováci jsme nadšení, já tady bydlím 33 let a ještě jsem tady svatbu nezažila. Je to první svatba a o to význam je sympatické, že se žení Renek, kterého jsme si adoptovali, který si nás našel během povodně a vlastně už patří mezi nás. Kaple svatého Jana Nepomuckého je po rozsáhlé opravě v dobré kondici. Malebnost jí dodává původní cenný mobiliář, pocházející z kaplí v okolí zrušených v 50. letech. Hlavní oltář je z orlové, obrazy křížové cesty z novobohumínského kláštera a původní zvon ve věži pochází z dílny kopitovských. Za prvé jsem překvapený tím, že vůbec někdo se rozhodl tady mít svatbu, ale jsem tím nadšený kvůli tomu, že to nemusí být žádná velká katedrála, aby mít krásnou, nádhernou svatbu a vychutnat si tu událost, že se mladí lidé berou a chtějí žít spolu, takže jsem úplně tím nadšený. Kopitov je s nadsázkou na konci světa, avšak, jak se říká, tam, kde se lidi mají rádi, není konec, ale počátek. V případě Reného a Silvy něčeho krásného, co věřme, vydrží na věky.